OK, takže čau, já vás zdravím. A vidíte u dalšího takového informačního videa. Vlastně jsem vám chtěl říct, nebo se s vámi podělit, o to, že budeme si dělat náhrámky a chtěl bych o ně uspořádat hned ze začátku, i když mám asi jenom 6 odběratelů, tak bych chtěl uspořádat soutěž. Takže já až tohle video vydám, tak do, dejme tomu, do týdne, pod tohle video můžete dát komentáře a já prostě komentářů vyberu jednoho a spojím se s ním a pošlu ten náramek, jo? Takže jo, to je zatím všechno pro tu informačku, takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, případně odběr a díky.